Tak jo, takže přátelé, pojďme dát na chvilku bajonetu. A já dneska skončím brzo, protože potřebuju zítra jet do toho praštěního Brna. A ještě mi prej musí dát vízum, tak to bude zajímavý asi. Kde Nojita? Jo, Nojita by tam člověče asi měla vejít. Nojita by tam asi naprosto seriózně měla být, že jo. Ta tam jako taky dost chybí, že jo. To je pravda. Tak. Já se tady nechám takhle kameru. A jdeme se podívat na to, jak to s vámi dopadne, ty vole. A let's go. Takže Bayonetta. Jedna z her, která vychází v takovej trochu problematický čas, protože všechno, co vychází před Ragnarokem, tak je takový jakože mimo. Ale chci tomu dát aspoň chvilku a podívat se na to, jaký to je, protože ve Splatoonu jsem aktuálně už Mr. Cher, což bylo vtipný. Tak někam moc nevím, jak dopadlo tohleto. Pojďme se podívat. Já děkuju Nintendo za tu kopii. A pojďme se kouknout na to, jaký to je. Takže moje obvyklá otázka zní, kdo tady v chatu zná tuhle tu sérii? Já opravdu akorát vím, že tam je čarodějky jako hlavní charakter a to je všechno. Bayonetta. Víc jsem jakoby tak nějak nezaregistroval. A ježiš kámo, tohle bude trochu problematický. Ovládání, kameru zatím necháme asi stejnou. Je to slyšet? Někdy třeba moc nahlas, ne? Dáme tam japonštinu? Necháme tam angličtinu. Chcete japonštinu? Vy chcete vážně japonštinu? Vážně. Jak je tam... Dobře, jaký je originál? Dobře, tak já ji tam dám, no. Mně to je jedno. OK. Medník řekl, že ano, tak prostě, tak dobře, no. Je to cenzurovaná nebo necenzurovaná verze? Ano. Co to je Naive Angel mod? Je to jako, že zredukuješ gore? OK, tak to asi jakoby zvládneme s tím. Fajn. B. Tak ano. Back. Tak pojďme se pekám podívat na to, jaký to bude. Ha! Bayonetta! Už to začíná, ty vole. V pořádku. Tak připravte se vaše AI a mluvíte na to, jo? No, necháme standard, asi to je úplně jedno. Počkej, tak co to ještě to tady jednou je? Yes. To je original state, počkej, OK. Tak já, kámo, doufám, že to má normální vyprávění, anebo je to prostě zase další chujovina. Děkuji, také jsem pořád poslouchal, že prej jednička a dvojka byly fakt seriózně velmi dobrý hry. U trojky nemám tušení, co se o to má myslet. Nebyla náhodou Bayonetta i na PC a na PlayStationu předtím? Byla, že jo, jo, jo. Jo. Tak já nemusím ani číst, to přeložím prostě z Bloodborne. Tarstero, děkuji. Je to chábr. Marde dareka ga isshou ni aruite kureta ka no youna chikarazuyoi kiseki ga kizamarete iru koto ga aru. Ve vesmíru, kde je světlo, tma a chaos, který se prostě zájemně jakoby tak nějak propasovali. Vždycky jsem věřil v jednu pravdu. Něco s jiným světem. To jsem nezvládl. Ikue ni mo kasanatte, mottomo senmei ni ukabiagatta kiseki koso ga 真実として歴史に刻まれるのかもしれない. Tohle už je moc těžký na mě. To je zvládnu. A tohle je naše hlavní paní, jo? Máš místo mozku z Pilatostu. A ty pak dovol. Na tom jako UV, UXDDDDD. Pořádku.
the hell? Co se to kurva děje? I lost, ano, tak nějak. Going on, ty píčo? Kámo, nový God of War, prostě já začnu boss fightem. Já začnu, je to moc nahlas, já to trochu stiším. Jakože, what the fuck, kámo? To se si zase zbláznil. Všechno funguje v pořádku, výborně. Můžeme začít. Ok. Děkuju, Tastro, děkuju. Tak, jdem. Let's go. Ty krávo, v tom se zorientovat. Okay, tak to je teda hrozně absurdní boss fight tohle. Na tohle už jsem moc hulenej, no kámo, nejsi sám, jako jo. Co to je za útok tohle? Bože. Tady byl Doktor Strange? Ano. Bože můj. To by byla kámo, spíš jakoby, že to je ukázka Particle Effectu na Switchi tohle, jo. What the fuck? De fakt, ty vole. Tarastro, děkuju moc. Že ta hra začíná finálně boss fightem normálně. Výborně. Takhle vypadá průměrná japonská žena, ano. Dobře. Vypadá to jak ten fight se Zeusem, no tak nějak, ty vole. の真実で事象を確定してあげる。
hezký pokus. A minus. Jako kámo, teď jsem tu hru zapnul a už jsem zase mrtvej, prostě. To by tady taky dlouho nebylo. P.O.V. se čeky na parkovišti po party, prosím tě. Já se potřebuju chytit to na vás na dvojku? Jakože takhle přímo, že by? Nenavazuje, okej. Okay. Jasně, kámo, určitě ti pomůže tady ta M4, nebo co to je. Minus týpek. Jako kámo, fakt jak by se koukal na anime normálně. Jakože to stále vůbec nemáš tušení, co se děje, ale zajímá tě to. Jestli, takže teď umře ještě ona prostě, jo, jako. Super. Pojď, Violo, ukaž se. Ať si kdokoliv. A ona se portla. Jako mám takový ten pocit, kdyby si začal hrát God of War od trojky prostě, jo. Jakože... můžete někdo... máte někdo... Že... můžu... se jakoby optat, co se děje, ty vole, what the fuck. A to byl ta prolog, jo. Records of time. Ej. Počkat. Chci dát normálně start, ano, výborně. Takže hraje za Violet a ne za Bayonetu, to je takový hodně zvláštní. Ne, tady je normálně praktic zapnutý. Jo, takže počkej, tak to je zvláštní, what the hell. Kodomo no koro, shinda chichi ga hanashite kureta. To je chlapský hlas, ne? Jisei ni wakare michi nante nai.人はただ草をかき分けて歩き続け、その後ろに一筋の微かな軌跡ができるだけだ。だけど不思議なことに、ふと振り返ってみると、その後ろに人間がいるのを見つけた。いや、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 
to intro? Počkej, vážně? Děláte si ze mě prdel? Já jsem zapnul znova to intro? Jak jsem to udělal, vole? Ok, a teď by kámo řekl, jak to mám vypnout. Skip. Ty vole, proč musí být tak strašně zbytečně arbitrary systém na vybírání chiptu, když prostě chceš logicky pokračovat od toho prvního, že jo?
nebo toho dalšího, že jo, jakože vatafa. Tak. Ano. Tohle je prolog a tohle to prolog není. Tak. Já to normálně nemám tlačítko prostě, tam, kde to bliká, je pokračování. Jo, takhle, jakože by teda prolog byl, že by prolog byl druhá kapitola, aha. Tak to by tak, já mu nenapadlo třeba vůbec, ty vole. Já bych řekl, já mám fakt testovat hry pro všechny společnosti. Protože všichni to dělají špatně, kromě From Softwareu, všichni to dělají špatně prostě. Oh! Manhattan, výborně. To vypadá velmi reálně. What the fuck? Co to je do piči za intro tohle? To má jako titulky, jakože titulky v kascéně prostě. Vidím slečnu. OK. Výborně. Takže toto je Bayonetta. Výborně. V pořádku. Já pořád nevím, jestli se koukám na porno, nebo na anime, nebo hraju hru. Jo, takže takhle vypadá Artix. Když se snaží s někým mluvit. Chápu. Musí někam hroznej pain. Sore wa kinodok datta wa ne. Demo anta ga yakusoku shita no yo. Mendou na shigoto o katazukete kureta ra yuu koto nan demo kiku tte. Nan demo tte itta tte kendou ga. Sa, kuruma o dashite. Mada tsure maasu sumuri ka yo. Ittai asa kara dore dake kuruma o korogashite ruto omotten da yo. Jako ta Bayonetta vypadá, kdyby ty vole, jakoby hlavní režisér si řekl, jak asi vypadá reálná ženská. A udělal si tohle, jo. No kuruma odašte je říct teda, jo. To je taky zvláštní překlad. No, taky myslím, že se koukat na anime, ty vole, ano. No potom je začala ta hra koncem hry, jakože nějakou predikcí osudu a teďko prostě normálně hrajeme. Začátek trojky. What the fuck? なんだ よ 急に。What the fuck, kámo? Já bych si kámo zdevastoval to auto. Oj, なんだ よ. Masaka machiase wa ashita de shita na tte iu nja ne daro na. Iie. 待ち合わせは今日この場所に。エンツォ、あなたはここで待ってて。
いい？ここで待ってるのよ。一歩も動かないで。一歩もってどういうことだよ。なんだよ。おい、ここにいろって一体いつまで待ってりゃいいんだよ。おい。ウザーツ。Máš záznamy z Bayonety 1 a 2? Ne, já jsem zapnul teďko úplně na random trojku, protože jsem jich dostal od Nintenda. Nestačím se zatím jako divit, teda upřímně. Budeme asi čete muset dělat nějaký jako japonský dny, prostě jako vždycky. Během jako jednoho týdne. Vypadá jako hrozný content tohleto normálně, fakt. What? Počkej. Počkej, ona vlastně na sebe nemá jakoby nic? Já jsem zapnul, jak ona se oblíká ta Bayoneta? Ona má vlasy a ona z těch vlasů si dělá ty šaty, co má na sobě normálně. Je to tak, že jo, nějak takhle absurdně. Ještě začíná lejt. Jo, to je ta Violet teda. Takže to je multiverse díl tohle, to jest to chápu správně, jo. Je to čarodějka a ty vlasy jí dělají oblek. Výborně, takže jsem se trefil. Lehčí velká voda. Jestli to se mi dneska ještě gameplay, když jo. To intro je velmi zajímavý. Ty kamo, ta fyzika těch aut je vážně úplně divná, jako btf. Proč má ten typek na sobě ty plišáky? Minai kao da na. Že? Omae san nani mono da? Výborně. Kotlá security. Trochu no. Enze osobní řík, že takový posledný člověk se bá tady počítat tady osobní barman.
A spojka mezi světama, aha. Bože můj, ty vole. Jdeme tančit. What the fuck? Jakoby fakt si říkám, proč toho do prdela dělají hru, když to vlastně můžu anime. Jakože fakt seriózně. Že? Ono neexistuje anime. Tak to pak chápu. Jasně. A toto jsou její vlasy. Takže ona vlastně bojuje nahá, celou dobu. Takhle to funguje u ní. Je hrozně chytrý tohleto, ty bláho. Co to je za pohyb? Ještě legální streamovat anime, ano, to je pravda, ty vole. No to mi napadlo. Nevěřím. Teď tě, kámo, zajímá... Teď tě zajímá... Ten kombat teda. Dobře. OK, takže je to God of War na drogách, prostě tohle. Jasně. Bože. Něco jako Devil May Cry pro holky. Tak vzhledem toho, že to tady v chatu hrajou primárně holky, tak to je spíš obrácení, ne? No, akorát teda... OK, dobře. OK, zr, Laude, zr. Dobrý. Mě tam třeba teda, naprosto upřímně, tam třeba strašně vadí ta hudba, jo. Tato stok japonská hudba je úplně iritující až jako, jo. Ona má dvě zbraně na nohu a dvě na rukou. Aha. Výborně. Proč má ten černý týpek autobus, který umí lítat? Taková... Dobře, jakoby chápu, ale zároveň jako WTF. Proč mají ty pistole tři hlavně? Jo, žaludos, konečně mi zase funguje Prime Sub LULV, doufám, že furt si to pamatuješ a jen dotaz kdy off.
Kap a Vtip víte, co je těhotná žena pro kanibala. Kinder vajíčko Pepe Lau. Zdávám to, už nezvládám vnímat. Chápu. To je za design těch mobek normálně. Ty jsi hrál jedničku a dvojku. Vypadám jako, že bych hrál jedničku a dvojku, Terezo. Jo. Ok, takže prostě tady na cik... Co to bylo za kombo? Jasně. Jo. Jo, takže tady parírování vlastně funguje tak. Oši, okej, okay, jo, to je potrestám tě. To byla být jako parodie na Sailor Moon tohle, jo. Ty kámo, to si děláš fakt prdel s tím kombatem normálně. Jasně. OK. Jo. Takže bacha na ten cloud, který je za mnou, jo? Jako tady není úplně tak jednuchý, jak se zdá, no. Kamera? What the fuck? Jak to, že mám minus 30 damage? Jaké minus? What the fuck? Proč ta hra má quick time eventy? Prostě what the fuck? Tak je další bobka, jo? Jako ta chorální hudba je fakt skvělá, tyjo. Toto hodláš dohrávat, no teďko určitě ne, když vychází Ragnarok za chvíli. Teda minimálně pro nás, jako jo, ale... No. What the fuck? OK, dobře. Jo, takže dá se to vydodžovat, jo? Počkej. Jo, takže to je fakt těma autentik týpek, jo. Ty bláho, ale teda člověče má to jakoby actually velmi dobrý systém toho načasování. No akorát teda musíte vám moc nemič, ne? Hmm.
Já mám ten lokon, teď už ho mám. Musíš dělat komba, výborně. To mě teda zajímalo, jak to mám zjistit. No. Zkusme takhle jít na close třeba. OK, to se mi podařilo, jo. Dobře. Já tak vypadá to, že kámo nohy se podařily, ty vole, jo. What? Proč se tomu říká klimax? Ty kamo, ale jakoby je halus a pak je halus prostě. Musel se tam vážně dát tu ceduli, Blade. Vážně. Ajtěva tenkaj no džuninja. Magaj no renčů ni totte umaj hesa ja ne. Do suru Bayonetta. Sore ni shitemo koko made areru to wa. Takže tohle je nějaký jako její stělesnění těch vlasů, ten typ, ten to zvíře, jestli to chápu správně, jo. OK, dobře. Jo, to je démon, který vyvolala. Ano, a ona tím tancem ho ovládá, jasně. OK, dobrý. Už se zase orientuju. Jo, takže v této hře jsou ještě otrosy, dobrý, takže co tam kámo ještě chybí teďko jako? Přemýšlím. Is this okay? Takže počkej, to je přímo jako abilita in-game tohle, jo. Dobře. A to je celý prostě. Kámo, to si děláš, prdel, normálně. Já se fakt zblázním z tohohle. OK, dobře. Může prosím ten týpek? Výborně. Jo, já musím asi lock on, že jo? Na tohle. No. Ty kámo, to je třeba úplně perfektní mechanika tohleto actually teda. Jo. Teď mi došly ty, jo. Jo, druhý bar, výborně. Tak, já to tady vydožiju. Ty kámo, kde je ten démon? Já ho nevidím. Jo, tady je. Dobrý. Trhej! Trhej! Bože, kámo, ty komba jsou jakoby tak absurdní normálně.
Kámo, já z toho chcípám, to je v pořádku. Vážně? Vážně jsem dostala bronz? Neuvěřitelný, kámo. Může to být ještě být sexuální, jedička je ještě pohodně víc, jo. Dobře. Takže tahle ta verze je cenzurovaná pro Nintendo. To, co jakoby vidíš teďko. OK. Pořád říkám, kam ten prolog, tohle je pak nebyl prolog, čete, jo? Kam ten prolog jakoby ještě půjde, jo? What the fuck? Jo, takže to je ženský a chapadla, jo, výborně. Skvělý. Počkej, co mám blokovat? Já. Ty kámo, ten démon jakoby strašně OP stračka, ty vole, s tím damagem, který má. Dokážu já to rozbít úplně? Au. To jsem kam asi mohl dočinout tohleto. Takže to je minus jedna, jo? Výborně. To byl extrémně rychlej kombat, tohle. Ta Jean je tvoje sestra, je to taky čarodějka. Vypadá tak. Kladě musí takovýhle hrát, hry hrát během dnů nad novembru. Jo, to mi nenapadlo. Omlouvám se. Výborně, kámo, to vypadá jak boss toho prvního prologu, tohle. Kraken.
Nebudu se radši asi ani ptát. Vypadá jak Enzot? Jo, máš pravdu, čověče, vypadá jak Enzot. Jo, takže já prostě to musím vzít démonem. Jo. Jasně. Ha! Co to bylo za útok? Ok, to mám jakoby stínou dočnou tohle, jo? Jo, dá se to. Jako jediný problém mám v tom, že ta kamera u toho demona je fakt debilní. Dobře. Rozezdá se to akorát, nebo je to strašně jednoduchý? No teď člověče, možná potom God of War je jednoduchý úplně všechno totiž, no. Doč, jasně. Bože můj kámo. Já se teď jakoby čistě ptám, protože... What the fuck? What the fuck? What the fuck? Kámo? Jakože chápu, ale what the... To je další démon, ok, dobře. Tak holky jsou v pořádku, ty vole. A teda, jo, jasně. Dostal jsem platinum, čete. Platinum, vidíte můj kvalitní kombat. No! Let's go, kámo, já vám dám. To jsou teďka God of War streamy, no. Děkuju, Stero, sorry. Jak vidíš, jsem za ty prázdniny aktuálně. What the fuck, kámo? No, tady to asi katnu teda, protože to mi jako prolog stačí, ale teda what the fuck. Jak vám to přijde, čete? Názory? Bože můj, ty bláho. No ale čověče, víte, co je zajímavý? Mně totiž prostě přijde, že se pořád opakuje ten stejný problém, který mám u všech Nintendo her. A víte, který to je? To je prostě to, že Nintendo automaticky očekává, že vy znáte úplně všechno ze všech předchozích her.
Chápete, že? Jakoby tutoriál dobrý, ale prostě přijde mi debilní, že oni na tebe prostě naházejí 15 variací démonů a věcí z předchozích her, které prostě nemáš tušení znát, jo. To je pitomý, to mě jakoby fakt sere u každý Nintendo hry v poslední době. A ta kámo, tohle vypadá, že to vypadá, že je třeba fakt zábavný, ty krása. Jako teda, tohle mi teda překvapilo, že to má fakt zábavný kombat, holy shit. Dvojka má jiný gameplay i bojový styl a trojka je taky úplně jiná. Jo, takže to není jakoby, není to, že to je jakoby problém Bayonety, ale je to problém celkově, jakoby každá, že hra je jiná a je to takový nekonzistentní. To je mega zajímavý teda tohleto, holy shit. No a teda člověče, potom možná mám jeden problém a to je to, že tohle mi teda nepřijde, že je člověče moc hra na Switch. Že mi přijde, že v té grafice se toho hrozně ztrácí. Jestli se chápem. Že tato ta hra má jakoby tak pěkný vizuál, že by se zasloužila být ve 4K na PC. Seriózně. Že teďko to jakoby neříkám kvalitou hry, a teďko se bavím čistě jakoby o tom, jak vnímám ten vizuál. Že těch 30 FPS je vážně jakoby málo. A tady zrovna je to strašně jako poznat, no. Což je teda zvláštní a je to tak. A zase jakoby nechci hodnotit celou hru za hodinu prostě, to je málo. Ale je to fakt zvláštní, no. Bez Nintendo by ta série pojednice umřela, to je prostě jako kompromis. Jo, dejte v pořádku, jak říkám, říkám, že Nintendo, jenom jako říkám prostě svoje první dojmy. To je všechno. Jakože, tohle bych si člověče dost možná, tohle bych dost možná i na streamu dohrál, kdyby nebyl teďko ty vole ten, kdyby teďko nebylo to ticho před bouří u toho Ragnaroku. Že teda vypadá to jakoby fakt zajímavě a hraje se to fakt skvěle. A teda je to kam jakoby hrozně absurdní ty vole všechno. Možná, že bychom fakt byli dělat nějaký japonský pátky třeba. Nebo něco takovýho. Prostě vždycky vzít jako nějakou takovouhle hru a teda WTF. Takže teda ještě bych to pochopil správně, jakoby ten příběh. Takže Bayonetta je prostě jakoby šlapka, která je čarodějka, která bojuje nahá a má na každý končetině, včetně nohou, má jednu pistoli. Nebo brokovnici. A vedle toho má dva démony, který vyvolává a ovládá je tím, že tancuje nahá v... No, tancuje prakticky nahá. Takže úplně WTF. Jak můžeš tohle kromě jakoby vymyslet prostě, jo? To je úplně absurdní. No. To nemám jakoby fakt tomu slov, no. Právě jak je to odlišit, tak je to dobrý. Jo, to je člověče zajímavý, ono je totiž pravda to, že to je opravdu odpočinkový, jak je to úplně divný. S tím celkem jako souhlasím, to je strašně dobrý point. Ježiši, ty vole.